Kurní, kde to jsem? Hele, žraloku. Žraloku. Víš, já někam pluju, ne? Jo, pluju. To víš, že pluju. Kam já pluju? Jsem ty šmejdy malej. Okej. Okay. Jídlo. Ale, ostrov. Ale, ostrov. To je tenhle. Okej. No tak nějak plujeme tím směrem. Dřeva máme dost, to je super. Co mám? Boha jeho dělat si... Jo, co mám dělat s těma vejcema? Jasně, se mi dáme. Co mám dělat s těma vejcema? A lepší než brambory. A medík. Tak. To frčí, už to fičí. Co potřebuji na velkou bednu? Čau Pepiku, vítej. Anos, a dva, a tři.
Co, paladine? Ne, že bych to potřeboval. Žeraluka. Ale proč ne? OK, jsme trošku off kurs. Jsme trošku off. Nebude lepší zapnout zpátečku? Abych nevlítl do toho ostrova. Je dost pravděpodobný. Zastavte to! Boha, to je bordel zase. Nějak se mi tu vyrojilo dřevo. To je pěkný. Jeden. Ta produkce je velmi nedostačující. Když jsem tam pobíhal jako Snér ve vodním světě, no. To já si připadám furt. Kostner ve vodním světě, aspoň že nemusím pít ale svoje chcanky. Počkej, to se musí jít vyšplat, tohle přece ne? No přece, a přece tam nic není, fuck. Je tady vůbec něco? Sud tu je, můžu to udělat? Víš, že můžu. Je fajn. Pum. Pum. To dělají lidi na ISS a to je vrchol naší technologie. No víš to. A my tady jak nějaký chudáci pijeme balenou vodu. Prázdný, to nic není. Podíváme pod vodu. Čeče, ty určitě k něčemu někdy budeš, ale nevím k čemu a kdy. Určitě ten Němka už pro ten pocit. A tak jsem si jistý, že určitě nepijou vlastní, že jo. Že si dají kolegy. Nebo kolegyně. To by bylo divný, kdyby pili vlastní. Potřebuji já kámen? To nemám kam dávat. Najíme se pod vodou kokosu. Nevím, jak to funguje, ale... Funguje prej. Ještě chci něco tady dělat? Chci, asi ten jíl vezmeme a tyhle ty věci. Tady by mohla být někde truhla, teoreticky. Když nebyla na ostrově, tak by mohla být i tady. Bych se vůbec nedivil.
Jo, pa, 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 pa. Nějaký dřevo, i když zrovna teďka o dřevo není nouze. Co říkám, barel. Barel plný dřeva. Tak. Mi jasný, že tenhle přebytek nevydrží věčně. Tohle, plast. Říkám, že to není nějaká jeskyně, jako, nebo něco. Mám já vůbec ještě věci? No, ještě to nějakou fuku vydrží. Musím udělat ty plasty. No, plasty. Ty řasy rozstavit. Bych mu udělal teďka rovnou. Nějaký tady. Tak, no a kam dáme tyhle věci? Ty kráso, ok. Bych... Nic nedám do prčic. To nevím, jestli tam můžu dát. No, každopádně místo už máme. Tak. Ale jo, to dáme všechno, všechno, co sem dáme. Dobrý. Tyhle věci jsem měl tady, že jo? No, tu jsou nějaký. Cool. Palmový semínka jsou zde. Se rozhodně můžeme najíst. Palmový list dáme nahoru. Tak jo, a zpátky. Co vy včeličky? Ptáci je tady otravovali. Tam je další ostrov. Tamhle. Tam jsme pluli víceméně tím směrem. Což žralok? Už se respawnoval. Půjdeš po nás, nebo... Padá, že ne. Pana, že ho nebavím. Co jsem to tady? To je ten plast, ne? Nevadí, si vezmu. Tak, nasbíráme pár věcí ještě a mizíme odsaď. Já jediný, co fakt potřebuju, je vlna. Alpaky. Já myslím, že z kos půjde vlna. Protože v reálném světě z nich můžete mít srst, nebo co mají, vlnu nemají, že? Ale srst v podstatě. Nějakou a ušíci z toho taky věci. Ale tady kozy evidentně takhle nefungují, takže potřebujeme alpaku. A na tu jsem nenarazil zatím absolutně vůbec. Ten vybuchující rybu bychom taky mohli tady najít, ale ta tady asi není v tomhle tom. Šutr, já nechci šutru, já mám dost. Mědi taky, ale měď je taková vzácnější. Jsi tak agresivně nadechne.
I jíl se bude hodit, já mám nějaký pocit, že se používá na výrobu těch léčivých mastí, či co. A vzhledem k tomu, že nebudu mít sebou žádný písek, ale ten se taky hodí na sklo. Sklo je tam docela potřeba teďka poslední dobou. A že já nebudu mít žádnou zbroj, jak to budu schytávat asi jako těžce, jestli tam jsou nějaký ty roboti, či co. Takže budu muset mít asi spoustu léčivých mastí. Akorát teď si nespomenu, sakra, co já potřebuju ještě druhýho tam. Já už nemám ten dýchací, jop, proto nevydržím tak dlouho. Jsem si říkal, že to vydržím už nějak krátce. No nic, prdíme na to. Já tam mám jílu asi dva nebo tři, dva staky určitě, teď tam bude něco dalšího. No, tady nic není. Škoda. Kdyby to ovci hopkavou, červený trpaslík. No jo, ovci hopkavou. Ne. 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 To by teda chtělo. Já než tam dojdu na ten druhý, úplně na druhé straně, jo. Fresh mate. A já nemám plast jeden, jako fakt tamhle jeden. Chcem. Já než tam dojdu, tak mi to zničí. A je nevýhoda velkých raftů. Hele, dřeva máme plno, tak tam nahodíme. Dřeva máme plno, už nemám dřevo. vidíte to. No, přes 2,5 staku. Já ten šutr, no to je jedno, písku máme spoustu taky, to je fajn. Těch řas je hodně. Dej mi 20 kousků, děkuju. Tak, dobrá, hele, úroda, hele, já to vytáhnu všechno. Vytáhnu kotvu a jedeme dál. Spíš takhle, necháme se unášet dál. Tam někde byl další ostrov, ne? On to je vidět jenom přes to periférní vidění. Ten nejhorší je na tom, že to není vidět ani přes dalekohled, protože to je prostě draw distance, že je takhle daná. A ta draw distance je nejzvětší s tím, když použijete dalekohled, takže je furt stejná, i když koukáte bez nebo co. Když mi jde. A to tam asi nedosáhne. A to ani ve snu. Tyjo, kde byl ten ostrov? Tamhle. Už to vidím. Co to je? Na 11. hodině od přijde. OK. A plujeme tam, nebo... Vypadá to, že víceméně. Nechci pouštět mocty. Nechci moc pouštět motory. Šetřím palivo. Jo, mám jednu kozu. Mimochodem. Offstream jsem jí odchytl. Tu druhou, co byla na tom ostrově, kde jsme vlastně minule skončili, tak tu bych odchytl taky a chtěl jsem odchytit a snažil jsem se o to. Problém byl v tom, že byla zabagovaná a vyplejtoval jsem na ní dvě sítě. To za prvý. A za druhý... Oh, wow. A za druhý... jsem... i zabil, protože prostě ta byla seknutá na pobřeží a nic s ní nešlo dělat. Takže smůla. Z toho už by Greta asi takovou radost neměla. Dobrá, ale úroda. Pozbíráme úrodu, já pěstuju páč. Tyhle věci teďka potřebujeme ke tvorbě paliva. Třebujeme k tvorbě paliva.
Tady jsem si postavil bio... Jo, Greta by měla, že by měla radost, že nepoužívá motory. No vidíš to. A můj raft je na rozdíl od její lodě ještě víc ekologický. Její loď byla vyrobaná z hypermoderních materiálů a můj raft je z recyklovaného odpadu. Takže na to by měl taky radost. Co radost, sakra? Ona ať má co chce, já jsem z ní zklamaný, když já můžu tady plout na krásném, ty bláho, když já můžu tady plout na krásném recyklovaném raftu, tak ona snad taky ne. By to mohla udělat jak ten, jak se jmenoval ten dobrodruh Thor něco, jak přeplul na tý, byl to vor? Asi jo. Čau, jedle. Vole, přestaň mi utočit napříč, ty šmejde. To je prostě, já ho... po 120. zabiju asi. To byl jiný řízek? No právě. What? Jo, a to jsou moje nohy. Jsem se lekl. Kde jste alpaky? To je určitě nejste, co? Je mi to jasný. Co to je za ostrov? Ach jo. Tak kdyby se... To ne, někdo vyhodil večeři. Ty budeš mrzutý a hladový. Prďánek pod nosík, ne, to bylo cítit, jak kdyby vyzvraceli granule večerní. Já a mrzutý a hladový? Ne. Jak jsi na to přišel? Pomalu přijde, že tyhle mangovníky ani není nutný kácet, pač je z něho jenom jedno nebo dvě prkna a je všechno. Prďánky mi fakt nevadí. To spíš já jim prdím pod nosánky. A to jak to nebyly, že to nebyly zásahy. Protože z kontextu, teď jsem přišel, slyšel jsem, au, tohle byl zásah, jo. A předtím to, kyslík, to prej potřebuju. Proč jsem tak hluboko? Já nechci plejtvat luk na něj. Ale prdím na něj, já ho nepotřebuji zabíjet. Kdo mu vaří, když ne on sám? Žereme tenhle bordel. Počkej, dá se to dát do toho?
Dá se to dát do toho, ok, dobrý, tak do příště. Met tam potřebuju ale dát. Už ho moc nemám už, co se dá dělat. Hele, zvedáme kotvy a mizíme odsaď. Takže a zbytek, jo, vidíš, ta brambora tam patří taky. Sem. Zbytek palmový listina. Vážně si říkal, že ho nepotřebuji zabíjet, akorát bych si ho zabil. Já ho nepotřebuji, ne, že ho nepotřebuji zabíjet, ale nepotřebuji ho zpracovávat. Maso z něj nepotřebuji. Nic, jedem směrem na příběh, co se dá dělat, jako alpaky nenajdu, to je marný, to už jsem vzdal. No, sbíráme bordel. Lano. Tady začnu dávat ty dřevo asi už. Je tam plno nějak. Tohle sem. Jel jsi s příběhem. Nemám tušení, jak daleko jsme. No řekněme, že jsem byl v karavanovém městě, jestli ti to pomůže. To jsem dokončil. Ale jak je to daleko, to nevím. Kámen zde. To je jakých sudů tady? A nic, asi zapneme motory. A pak musím vyřešit asi to trubkování tady. Co na to potřebuju na trubky? Scrap jenom. A to můžu řešit pak někdy. A tu už jde chapter 2. Jo, jo. No, chapter 1 jsem hrál letos někdy. To bylo několik streamů z toho, na který skoro nikdo nekoukal. A evidentně v trendu pokračujeme i v kapitole 2. Ale tak, jak mi bylo řečeno jedním divákem, on už to hrál gamer, takže proto asi. Můžu ti tam říct, kolik je tam ostrov, jestli chceš? Nechci. O víkendu za to dostal tady někdo ban. Že mi začal říkat věci, které jako... mi jako říkat nemusí. Protože... prostě... o tom je ta hra. Mám příběh. Mám najít věci na ostrově. A přijde ten člověk a řekne mi, kde jsou. Tak sorry, ale to už to nemusím hrát. Jako. Myslím, že for je v tom to hledat, ne? Přijít na to, kde to je. Což o to jako. Když to plácne, ok, beru, dobrý. Sice je to tady stále divák, ale mohl by vidět. Mohl by vidět, jak to funguje, ale dobře, beru. Ale že se u toho, že mu to přijde strašně vtipný, tak to už jsem nerozdejchal. Mám zase plno tady? Padá mi zahradník, ale do mě to nemáš. Dobrá, dobrá. Co chci vůbec? Pravas nemám kam dát. Já nemám kam dávat věci. Já to začnu dávat asi přes palubu, jak to tak vidím. Jak to tak vidím, tak to začnu mrskat přes palubu, protože těch věcí je tady tolik. To je tak, já dlouho nepluju nikam. A nemám nic. A pak najednou chvilku pluju. A mám toho, že to nemám kam dávat. Jo, to já vím, že jsi hodný divák.
To ti šlechtí. To je zajímavé, že jsme měli, že když jsem hrál off-stream, tak jsem měl strašný problémy s ptákama. My tu žrali ty kytky a najednou nic. Co žrali kytky? Žrali panáka a pak žrali kytky. Jo, plujeme vůbec správným směrem. Víš, já bych mohl dostavit to zábradlí. A furt se přibližujeme, dobrý. Tak já dostavit to zábradlí, to je dobrý nápad, ale... Dej to sem, uděláme nějaký lano. Úplně skvělá věc by bylo, kdyby tady přijeli tlačítko Craft All. Udělat vše. Protože tady se nehraje na nějaké, jako že to trvá třeba 5 vteřin, než udělá jedno, prostě to je instantní, že tak proč to tam nedat rovnou, že? Proč ne? Tady neprojdu, jsem moc tlustej. Kde máme dřevo? Tady máme dřevo. Tady jako mohl bych začít budovat větší raft, no, to bych spotřeboval to dřevo hnedka. Tady už jsem začal budovat druhou terasu. Pač jsem chtěl někam dát tu alpaku, jenže ty alpaky nikdy jako... Hele, tam je ostrov. To je příběhový? To není příběhový, to je blbost.